Ahoj kamarádi, farmářky a farmáři, vítám vás u 29. dílu ze seriálu Farma Zlaté pláně. Lidičky, pořád nevím, kde ten soused bláznivý je, absolutně se mi neozval, neposlal žádný dopis, ani nic jiného, v pivovaru jsem byl, viděl jsem, že se tam stala nějaká ta prácička, takže předpokládám, že tam asi jakože byl a něco tam dělal, ale kde je, vůbec nevím, byl jsem se už dvakrát podívat dokonce u něj na farmě a pořád jakože nic, takže já vůbec nevím, co nás čeká v dnešním díle, určitě si budeme odvážet nějaký ty moje pipíky k panu Krkovičkovi, máme jich tady zase naprostý hafo, protože se to množí jako králíci, je to strašný fofr, budeme si muset dokonce ještě zválcovat to moje pole, protože já na to Imr a Ver zapomínám. Mohli bychom si taky zkusit konečně prodat nějaký ten salát, protože jak jsem vám minule ukazoval, máme tam tu jednu přepravku, nebo teda respektive paletu, která teda má 5000 litrů, takže počítám, že ty peníze, co za to dostaneme, budou naprosto fantastický. Na druhou stranu čekáme na to celý léto, máme z toho jednu paletu, takže jak jsem říkal v minulém díle, není jakože úplně důvod to jakože snižovat tu kapacitu té přepravky. Myslím si, že těch 5000 litrů je akorát, když to budu prodávat jednou za rok. Jsem s tím naprosto spokojený. O tu zahrádku se krásně starám, pořád tam doplňuju vodu, vozím tam pořád mrvu z kravína. Mimochodem, ukážeme si i dneska kravičky, koupíme si nějaký nový, protože myslím si, že s těma bejčkama bychom si měli jakože trošku pohnout. Přemýšlel jsem teda, že každý půl rok jich koupím třeba 10, ať mám pořád co vozit panu Krkovičkovi, protože ten člověk je strašně náročný. Ovečky se mají docela dobře, vůbec se jim nestejská po těch, z kterých už jsou ty karmanátky, takže docela dobré. Ještě bychom si taky určitě v dnešním díle měli udělat tady tu kukuřici. Přemýšlel jsem lidičky, co s ní uděláme. Chtěl jsem to jakože na siláž. Na druhou stranu té siláže máme pořád hodně a té merko je pořád plný. Je to způsobený tím, že těch kraviček máme strašně málo a to krmení se jakože vůbec nestíhá spotřebovávat. Takže určitě si uděláme sklizeň kukuřice normálně na zrno, ať to máme pro naše prasátka, protože prasátka už by se měly každou chvilku začít množit a jelikož tam máme 10 samic a 2 samce, tak předpokládám, že se nám jich narodí tak 30. Možná i 40, Ježkovi v oči to bude slaniny, to bude skvělý. Kdyby se v dnešním díle možná i ukázal soused, bylo by to docela fajn, ocenil bych to, protože mohli bychom se společně pustit do toho dřeva. Jak jsem říkal v minulém díle, chtěl bych to tady celý vykácet a začít tady pěstovat ty řetkvičky, takže no, doufám, že se ukáže. To dřevo se teda zatím naskládá takhle sem, předpokládám, že provozu by to tady nemělo absolutně překážet a pak se to bude postupně vozit panu Plaňkovi a něco bychom si mohli i prodat. Jak jsem říkal, potřeboval bych ty peníze na tu sklízecí řezačku, protože do budoucna určitě plánuju z té kukuřice dělat ty siláže, takže by to bylo fajn, protože pořád jsem dělal siláže jenom z trávy, takže nic moc. Co se týká toho sena, všechno jsem to sklidil, máme to pěkně odvožený v seníku, bylo toho nějakých 48 tisíc litrů, takže skvělý, já vám to tady přesně napíšu, kolik toho bylo, už si to absolutně nepamatuju. Jdeme teda na farmu a jdeme něco dělat konečně, práce kvapná, málo platná. Lidičky, ještě taky musíme samozřejmě vymyslet, jak tady se zbavíme tady těch pařezů. Prej se na to kupuje nějaký vyklešťovač pařezů nebo něco podobného, to mi říkal Výbrody, takže nevím, jestli si to vymyslel, nebo je to doopravdy nějaká mašina. Absolutně nevím, kolik to stojí, ale myslím si, že naše finance, jelikož teďko máme 800 tisíc, měly by nám na to stačit. Ahoj sousede, kámo, kde jsi byl takovou dobu, já jsem tě zase hledal. Ahoj sousede, no prosím tě, já jsem byl na Slovensku, jsem tam s tím bratránkem dojel ty salata, pak jsem se zavřel do pivovaru, že budu dělat nějaké pivo, čověče, to je naše know-how, a čověče, mi neuvěříš, co se mi stalo. Po 16 hodinové směně už jsem toho měl fakt plné kecky a brejle a rozhodl jsem se, že pojedu domů. Vařil jsem celý den brutalax a frndolab a po těch 15 koupelích za těch 16 hodin už jsem byl docela i rozmočený. Samozřejmě, když jsem odjížděl, tak jsem nezapomenul zamknout bránu, aby nám někdo nekradl naše vzácné pivo. A tak si člověče jedu. A pak jsem se rozhodl, že to vezmu zkratkou kolem tebe a stavím se k tobě na pokec, na kafe a na klobásku. Vzal jsem to tady zkratkou kolem toho řepky. Jestli víš. Najednou člověče jsem viděl záblesk. Ty brďo. Úplně jsem se lekl. A člověče přistalo normálně UFO. Přísám bohu. A vylezli člověče nějací zelení mužičci a vtáhli mě do té jejich lodi. Tam mě uvázali na takový skřípec a chtěli vymámit po mě ten recept na ten frndolab. Cože? No byl jsem z toho tak v šoku, že jsem jim samozřejmě neřekl nic. Čověče, tak mě vykopli ven. No. A hele, ale myslím, že
vzhledem tomu, že tam přistali na tom poli, já si myslím, že tam něco zůstalo, jdem se na to podívat. Hele, sousede, podle toho, jak to říkáš, tak já si myslím, že jsi si dal tak 3 brutalaxy a byl si úplně ožralý, ne? Hej, přisám bohu, nejsem blázen, prosím, jasně, věř mi, jasně, nejsem blázen. Jasně, to víš, že jo, tohle to ti tak budu věřit. Vážně? Jo. No tak pojď tam se mnou, mám na to důkaz, doufám, že tam ještě bude. Kamaráde, už mi je skoro 80, takhle jsem se dlouho nezasmál, děkuju. Dobře, tak pojď se tam podívat, to musí vidět. No dobře, soused, já se furt nemůžu přestat smát. No ty se směješ, ale mě to mohlo zabít, ty si nedokážeš představit, co jsem zažil za šok. Já si myslím, přísahám, že jsi byl úplně zlitej, ty jsi měl asi tak 18,5 promile určitě. No přísahám, ne, já jsem si dával pouze za tu 16, jsem si dával pouze 15 koupelí, tak máme co nejvíc brutalaxu. No. Jestli tam nic nebude a taháš mě tam úplně zbytečně, já mám práce jak na kostele, kudy mám jet? No to nejsi sám, pojď ještě doprava jeď. Doprava? Doprava? No. A pojď zastav tady u té rozvodny. Tady u toho stožáru, jo? Nebo co to je? Stožáru, co to je, jasně. Tady zastav. Tady, jo? Jo, tu jsem jel, tady jsem jel, dívej se. Tady jsem odbočil. No. Pojď se podívat. Na co, tady tady nic není, to je jenom pole s řepkou. Pojď za mnou. No jdu. Dívej se. Co to je? Jak vysvětlíš toto? Já nevím. Co to je? Ty jsi tady jezdil se sekačkou, ne? Přiznej se. To jsi udělal ty? Já ti říkám, že tady přistala mimozemská loď, chápeš to? Což? To není žádná sranda. To víš, že jo. Ty mi nevěříš. No tak... Tak pojď, vylezem nahoru a podíváme se na to z výšky. Pojď. Kam nahoru? Na ten stožár. Ty jsi se zbláznil, já se bojím vejšek, tam nahoru mám vylézt, jo. Kámo, no ty tak, a jak jinak ti mám dokázat, že tady přistala mimozemská loď? Počkej, a to je nějaký dozadu, to je až tamhle dlouhý nějaký, ne? No tak, však vidíš to, dívej se, tak obrovská tady byla. Vidíš to? Až tam dozadu to, se to táhne. Ježiš, to je nějaký dlouhý, ty zase nekecal, čověče. Kolik si toho vychlastá, přiznej se. No právě, že nic moc, jenom moc, malo teda, nevím, to je jedno. Hele, tak tam teda vylezem, no, já co mám teda dělat s tebou, tak jdeme? Já od té doby musím se držet furt v nějakém limitu 2 promile. Jo, to je tak akorát, no. No právě. Pro normálního člověka. Hele, ale já se fakt bojím vejšek, musíš lézt pode mnou, protože jestli spadnu. Když mě nepokálíš. A jak se tam dostaneme, Ježíš Maria, tady je branka. Sousede, já se bojím, já nevylezu, to je strašná vejška, podívej se. Pojď, ještě to je kousek, to dáš. Ježíš Maria. Já už to tady vidím, ty neuvěříš mi, co tady vidím, kamaráde. Mně se strašně motá hlava, já to asi nedám. Pojď, to dáš. Hej, to chce na fotku, uvidíš. Dobře. To nám nikdo neuvěří, nebo mě teda aspoň. Tak jsem tu, ježišmarja, to je vejška, sousede, mě se strašně klepou kolena, kdybych padal, chytneš mě, prosím tě. Tak teď se na 3, 2, 1 teď otoč a řekni mi, co teda vidíš. Kam se mám otočit? Vidím pivovar. No, na to mi... Krásný. Tady stala ta mimozemská loď. Kde? Dívej se, jaký má tvar. Ježišmarja, tohle. Co to je? No co mi k tomu řekneš, jak to dokážeš vysvětlit toto? Že se tady stalo, to vypadá, že tady ty oblouky, že to měly asi motory. No. A tam vepředu bude nějaká řídící kabina, podle všeho. A ten trup, ten je jasný, že? Počkej, to je jako ten tvrdý lodě mimozemský, jo? No vypadá to, protože oni mi co si vykládali, že na jejich planetě mají nějaký problém s rozmnožováním a oni ví, že do toho frndolapu přidávám trošku tvrdolínu. No. Tak chtěli ten recept a já jsem byl tak v šoku, že jsem samozřejmě jim ho nedal. Ježišmarja, čí to je pole, teď to bude průser jako kráva. Co? No naše, tvoje, moje. To je nějaký divný tvar, takhle ta loď vypadala, jo? No, tak jak mi to vysvětlíš? To jsem ještě nikdy neviděl, no asi máš pravdu, člověče, a co teď? Co když se pro tebe vrátí, až budeš střízlivej? To pro mě, ale já ten recept můžu zapomenout, ale ty jsi ten druhý člověk, co to ví? Já ho nevím, já ho, jestli mě někdo slyší, já ten recept neznám, já ho neznám. Tak to vysvětlí ufonům. Ježiši Kriste, tebe fakt unesli ufoni, co to věc, co já s tebou ještě nezažiju pro Kristovy rány. No a už mi konečně věříš? Jo. Věřím. Jsi smál? Věřím. Nestalo se ti něco? No tak ono to zase tak vysoko není, ale já mám si zlomenou nohu, kámo. Pane bože, co teď? Mám tě to zakopat, teda mám tě do nemocnice zavolat zachránku nebo co? Já nevím, tak pomoc mi hodně na farmu, já si to nějak obvážu nebo něco. Dobře, tak já zajdu pro auto, vybereš. Jo, skoč pro auto. Hlavně se moc nehybej, a kdyby si měl náhodou krční páteř v háji nebo něco. Jasný, no. Ono to zase taková vejčka nebyla, to bude dobrý, si myslím. To je jenom vymknutý kotník. Ježíš, sousede, to bolí.
To je taková strašná bolest, kámo. Neboj se, šlapu na to, já neboj se. Tam je voda, dávej bacha, já mám vymknutý kotník asi. To nevadí, dáme jump, hlavně neusínej. Ježíš, ty mocas, já mám asi zlomený malíček jsem si zlomil. Hodně do nemocnice, jsem... doprava. Hodím tě, kam chceš? Do nemocnice, hlavně ne do nějakého septiku, prosím tě. Myslíš, že nějaký brutalák si nepomůže? Já nevím, tak zajď do pivovaru, možná že jo, čověče, dáme si pivo, možná to odezní. Ale bolí to jak cip. Já mám zlomený malíček. Já jsem stopka. Ser na stopku, já jsem zapomněl ostříhat nechty na nohou. Šlápni na to, bože. To bolí. Však to je devíc jak 80, je to 50 roku starý stroj, co chceš? Ježišmarja, to musím... Ser na vás. Ser na ně. Já to musím vzít k Tomášovi Prokopovi, ať mi tam dá nějaký turbo nebo něco takového. Kámo, tebe fakt unesli mimozemštěni, co teď budeme dělat, co když se pro nás vrátí? Doleva. To mi řekni, co budeme dělat. Ježíš, já nevím. Pojď, já mám tady zásobu, já ti odnesu do postele. Dobře. Ale, no dobře. Já si nevylezu sám, já potřebuji pomoct. Počkej. Pojď. Už jdu. Ježíš, to bolí, tam mám fakt zlomený malíček. Tady nemáš postel. Ježíš, to bolí. To byla vejška, to byl skok, viděl jsi to? Ležím. Donosi ti lahvače, vydrž. Podej mi ten banán. Saru ti na banán, lahvač ti pomůže. Já potřebuji vitamíny a ne lahvač. Tu máš radši celou bednu. Děkuju. Pij. Prosím, pij. To ti pomůže, přisahám. To je hnusný pivo, no je to dobrý, no. Už je to docela lepší, čověče, už ten malíček tak nebolí. Musíš vypít tak pět, já ti tady zatím tady uvařím kavičku. Když to má dva pivo a kafe, jo? No to je na zbuzení potom a probuzení a vzbuzení a všechno, to je na bolest. Já můžu si vzít tuto domů? Musíš, já ti tam dovezu celý traktor. Čeho banánu? Hlavně mi tady neumírej, protože já tady nechci být sám. Já neumřu, dobrý, to byl jenom malíček zlomený, já jsem si to trošku ovázal tím lahváčem a už je to v pohodě. Tobě se to řekne. Vem si banán, to ti to možná taky pomůže. Tak já si ho vemu domů, jestli to nevadí teda, počkej. Nevadí. A nejde otevřít, ty máš zamčeno, hej, otevři. Sakr, blé. Ty jsi zamkl. Já si vemu to, teda ten banán. Ježíš. A už je to dobrý, hele. Už to povolilo. Pane bože, ty mi dáváš šoky. Počkej, já si to hodím do auta. Kámo, co teď budeme dělat, když ty z mimozemšťani po tobě jdou? No co teď budeme dělat, budeme to někde hlasit? Komu jako? No, nemocnici nevím, třeba? FBI? Čemu? No jiná zavřou do bláznice, to nemůžem nikomu hlásit. No to ne, tak hlavně tebe, když ti změří teplotu. A kolik máš promile? No. Nebo studený. Nevím. Podle toho, co s tebou dělali v té lodi. No to já právě taky nevím, já jsem měl úplný šok. Pane bože. No hele, já bych dělal jakože nic, to pole není naše, takže budem dělat... Už vidíš, už si můžu i povyskočit, dobrý. Budeme dělat jakože nic, hele, budeme dělat jakože se nic nestalo, jakože o ničem nevíme, budeme si normálně dělat svoje, jako zase dál farmáři, všechno v pohodě, budeme sklízet tu kukuřice, vyspíme se, zítra se pustíme do té kukuřice a uvidíme. Kdyby něco přišlo, tak já mám kamaráda, který žije tady kousek a je to velký big boss, tak by nám mohl možná půjčit nějaký zbraně, jestli nám to pomůže na ty mimozemšťany. Myslíš, že má nějaký laserovou zbraň? Co to je? To já nevím, tak mě to tak napadlo, že by to mohlo pomoct na ty ufony. Možná jo. Já nevím, zeptáme se ho, musíme za ním zajet, to je ten Gacek, víš, jak jsem si od něj půjčoval prachy. Jo, ten mafián, no ten bys mohl mít nějaké ty protekce. No i když jako nevím, jestli si od něj chci něco půjčovat, víš, jak jsem posledně dopad. Jo, kamaráde, dobře ti tak, ale každopádně, co teda s těma ufonama? Necháme to tak. Já nevím, já bych dělal blbýho, jakože o ničem nevíme a musíš se modlit, že už tě znova neunesou. Třeba útočí. To bys dělal blbýho, ale i mě unesli, rozumíš tomu? Víš, čím to je? To je, jak si minule do té oktávky dával ten převaděč spojitosti. Co to je? Není to náhodou jejich, neukradci jim to? No to je pro rozkoš orální. Joha, tak to asi nebude ufonský. Speciální. Mhm. Já nevím, hele, já bych teď dělal fakt jakože o ničem nevíme, budem si v klidu farmařit a uvidíme do budoucna. Co myslíš? Dobře. Jo? No dobře, tak já to ale budu muset přepít, kamaráde. Jo, jdem se ožrat, ať na to zapomenem, ještě furt mě bolí ta noha. Trošku. Ještě, že máme tu hospodu. Jo, no. Ježiš. Řiď tu, řiď. Máme tu nový den, kamarádi, 9 hodin ráno a 8 minut, parádička. Rozhodli jsme se sousedem, že jdeme sklidit tu mojí kukuřici, jelikož už je říjen a nastal ten správný čas. Jak se cítíš, sousede, po tom útoku těch mimozemšťanů?
Člověče, já nevím, já se z toho furt nemůžu zpamatovat. Piju jako za mlada. Jo, tak a ono to je asi lepší, viď? Protože aby z tebe nevymámili ten recept. To nevím, jestli to je lepší, ale musím to nějak, musím na to zapomenout, musím se z toho nějak zpamatovat. Hele, a nebylo by lepší jim ten recept prostě dát? Víš co, kdyby se znova objevili, ty jim ho dáš a je vystaráno. Ale já jsem v tom šoku nevěděl ani, jak se jmenuju, rozumíš? Já ti věřím, tak jak musí to být šok, to je jasný. No, tak já nevím, co budeme dělat. Hele, kdyby náhodou se to stalo někdy znova, tak jim ho prostě dej. Jako, teď nám to neuškodí, víš co? Jestli to budou dělat na jiný planetě, tak je to jedno, ne? No, to asi jo, to je pravda. Nicméně, no dobře, tak třeba ho příště budou chtít po tobě, já vůbec nevím. Jak po mně? Ale viděl jsem tvar té rakety, kamaráde, to nebude jenom tak. No já právě proto se toho docela bojím, jako. Já nevím, co mi tam v té lodi budou dělat, já tam nechci dovnitř. No, já jsem tam taky nechtěl, mě se taky nikdo neptal. Já vím, no. A proto vidíme tady pár hřátků kukuřice a uvidíme, co se bude dít. To nejsou ty fleky i tady náhodou, ty kruhy teda, nebo jak se tomu nadává, ten tvar té rakety? To netuším, to je tvoje pole. Já jsem něco takového, kamaráde, viděl v televizi v Americe. Normálně měli v pšenici i v kukuřici měli takový zvláštní tvary a říkali tam, že prý je to taky od mimozemšťanů. No, tak třeba asi jsou všude přítomní. Asi mají pokaždý, když podle toho asi na jaký planety žijou, takovou mají raketu, protože tam měli všelijaký tvary a my máme takovejhle koule raketu, fakt jakoby, no. Koule raketu, no, tak asi mají s velkýma motorama, že jo? Asi jo, no. Třeba ty motory byly pořádně naplněné něčím, jako palivem. Tady to vypadalo, že byly nějaký africký mimozemštění, viď? Africký, je to možné, no, nevím. Jako ta, no, dobře. Byli zelení, takže nevím. Zelení? No. Ježišmarja, třeba jim bylo z tebe blbě, jak jsi byl ožralý. No, to je možná, třeba jak jsem na ně dýchl. No, proto tě možná vrátili zpátky. Je to možné, ale nevím, asi chci na to zapomenout radši. Vem si, jaký jsi měl štíkdo, oni si tě normálně mohli nechat jako třeba potkana v kleci a chovat si tě, víš co? No, to třeba tak dopadneš ty, protože ty jsi ten druhý člověk na světě, co zná tajemství Fernlapu. Já si to musím nechat nějak vymazat z hlavy. Hele, kašlem no. Na to, nebudem už o tom mluvit, ať se tady nikdo radši neobjeví. Já se furt koukám na oblohu, no má se bojím. Jdem sklízet. Jo, kamaráde, musí začít pít jako já, tak dobře, já jdu. Dobře, budu chlastat jako dobytek. Bože. Lidičky, uděláme si teda teďko sklizenti kukuřice, protože to potřebujeme už, jak můžete vidět, je ready. Potom se sousedem uděláme to dřevo, protože to musíme. Musíme koupit teda nějaký ten vyklešťovač pařeců a ještě uvidíme, co vymyslíme. Jdeme na to.
Klizeň kukuřice máme za sebou, je tady krásné ráno, Ježkovi oči, kolik je hodin? 7? Ty ježiš, takhle jsem dlouho nevstával. Lidičky, sklidili jsme si veškerou kukuřici, odvezl jsem to rovnou prasátkům, nasypal jsem jim to, ať mají krásně co papat. Dneska nás určitě čeká to dřevo, ještě taky musíme trošku zařídit pivovar, takže já jsem se sousedem domluvil na 7 a už je 7:06, soused zase někde, klasika, takže uvidíme, jestli ještě dorazí. Nevím teda, proč jsem takhle stával brzo, no, ale tak já za to nemůžu, už mi je taky. Už je tu. Můžeš pomalu věc. Ty mě skoro přejel, vole. Sousede. Co je? To mi neuvěříš, já jsem měl v noci prozření, já jsem měl zjevení. Jaký? Oni zase přišli. Kdo? No ti ufoni, vole, kdo? Ne, to není možný, co teď? Víš, co po mě chtěli? Nevím. Týdně 5 beden frndlapů. Jinak pro nás to tady vybombardují úplně na mraky. A když chtěli recept, tak teď chtějí jako rovnou už hotový pivo, jo? Jo, že proč se s ním nebudou dřít nebo co? Ježi. Asi nemají ty přísady, asi nemají ten tvrdolín, já nevím, chápiš to? Já nevím. Ježišmarja, kámo, co teď budeme dělat do prdele? Budeš to zvládat? Budeš to zvládat vařit? No budeš mi muset pomoct, jsme schopni udělat 5 beden týdně navíc? No já doufám, že jo, tak asi co navíc, budeme to vařit už jenom pro ně. No a jim stojí ptáky, že? Asi si budou zpívat, na ptáky jsme krátký. Na ptáky jsme malý páky, a kam jim to máme je odvést? Je to tak. No říkali něco o těch borovicách, jako jsme to tam na tom mojem palouku, říkám ty vole, brďo. Jasně, tak jako zvládneme to, já jsem úplně v háji, prostě, chápeš to? Já nevím, jestli to byl sen, ale prostě klid, se mi zjevili a byli 4. Klid, 4. dejchej, klid. Ale počkej. Chtěli 5 bedem, chápeš? Počkej, tak to zařídíme, zařídíme to v klidu. Klidu, hele, zařídíme to, jdeme teďko do pivovaru, bereme vlečku, naložíme radši 10 beden, ať máme 2 týdny klid a odvezeme jim to tam, hej? Já nevím, jakou mají kapacitu, viděl jsi ten tvar té lodi, Bůh, kde si to budou dát spát? To nevím, to už je na nich, ať si to třeba narvou do nosu. Hlavně, aby jsme my měli klid, nás tady nevybombardují. Víš, co mě tak napadá? A ty už to nepoužívají jako palivo. Do čeho? No do těch svojich motorů. No tak asi, když to nemají, tak asi by s tím těžko jako přiletěli za tebou, ne? A to jako teď já zase, nevím. To zase někde přistáli u tebe na farmě, nebo co? Já nevím, jestli se mi to zdálo, prosím, měl jsem zjevení, já jim to tam radši chci odvést. Protože já nechci být mrtvý, chápeš to? Počkej, tak bylo to zjevení, nebo fakt za tebou byli? No za mnou byli, ale já jsem to měl jako ve snu, tak já nevím, chápeš to, já nevím, já jsem to úplně v háji, prostě. Já jsem si hned musel dát 2, 3, 4 brutaláxy, abych vůbec tady za tebou mohl dojet, abych byl úplně... Já nevím, chápeš to, nevím, prostě musíš mi pomoct, prosím, musíme vařit 5 beden piv, vole, navíc. Hele, chcípni tu motorku, bereme traktor, vlečku, jedeme hned do pivovaru. Pojď honem. To by šlo. Honem, jedem. Ježišmarja, lidi, musí teďko budem dávat brutalák s nějakým blbým mimozemšťanům. Nebo co to chtěli, frndolap, ježiši kriste. Pojď naskoč. Sedíš? Sedím, počkej. Honem, šlapí na to, ať mi vlajou vlasy. No, nezapomeň, že mám traktor, jo, ne Ferrari. To nevadí. Hele, připoj mi vlečku a jedeme hned tam. Stejně na to šlápni, jasně. Já jsem úplně v šoku. Naskoč! Ježíš, já jsem přijel kůře, no to je jedno. Hlavně, že neumřeme my. Víš, že mám pleš, ale to nevadí. Šlápni na to. Vím, že máš pleš. Jdeme nakládat, honem, rychle vem traktor s těma vidlema a jdem nakládat. No ale pane bože, tady je samý brutalák, dívej se. Co budeme dělat? Tady je samý brutalák, pane Ježiš. Bože, oni chtěli frndolap. Počkej, nepanikář, tady jsou plný regály, pojď sem, tady pojď, koukej. Ty vám to jsem úplně zapomněl v tom, jo, aha, dobré. Tak vem traktor, honem, nakládej. Já to tady zatím budu hlídat, kdyby náhodou se tady objevili. A poslední, honem. Já tam šlehnu, rychle to přiváž. Jedem do hajzlu. Važu. Hele, říkali ti, v kolik hodin to tam chtěj, nebo jim je to jedno? Já nevím, kde jsi? Jsem šel nastartovat, se to zahřeje trošku. Jo. Pojď. Mně se to zdálo, tak já nevím, jestli to byla realita, rozumíš tomu? To znamená, že možná teďko vezeme 10 beden frndolapu jen tak nikam do lesa, aby to tam schnilo. Jo. Ale Bůh ví, na co to chtěli, jestli na ty svoje ptáky, anebo... Nevím. Jako to palivo, myslíš, že to fakt potřebujou, jo? Je to možné. Třeba lítají na ten tvrdolín, já nevím, prostě chápeš to, já jsem úplně z toho v šoku. Dívej se, ten obrazec tady, to je hrozný. No právě, ono to svým způsobem vypadá jako srdíčko, možná když se podíváš z jiného úhlu pohledu, tak to vypadá jako prdel,
Ale když pokračuješ dál, no tak to je, ty brďo, ty mi to, už vím, co mi to připomíná. To vypadá jako kij, že jo? No, vazečka. No jako pí, ano, jako pí. Jako vazečka to vypadá. No, nevím, co by si s tím míchal, ale no, dobře. Pane. Mě to připomíná píje. No já... Bůh ví, na co to mají. No, ale prostě, a proč jedeš? Jedeš mezi ke mně musíš jet, chápeš já to? Já vím, kde bydlíš. A já, jak to tam sundáme ty bedny? Necháme to tam i s vlečkou, sedeme na to. Přesně tak, oni si to teleportem tam nějak asi teleportujou do té lodě. Co to lodě, je teleport? Nevím. Jak to mám vědět, teď mě to napadlo. Aha, dobře. Ty nebojíš se, co když tam na nás budou teďko čekat a zabijou nás tam, nebo nás tam stáhnou z kůže, nebo nám stáhnou kůžičky, nebo něco takového. No, jako před košku, že nám stáhnou? No, ty přes hlavu nám jí přetáhnou. To by bolelo. Bacha na uzdíčku, ať neutrhnou. Je možný, že nám třeba vyoperujou prostatu třeba vokem, nebo něco takového. Já se bojím, sousede. Nebojíš se, já se bojím. Sousede, kam? Kam? Já nevím, tady na tom placku to nech. Tady je takový pěkný plácek za těma stromama. Jo. Počkej, já tady zkusím projet. Dobrý, no ne... dobrý. Tady, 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 jo, tady. Tady. Mě říkali, že je to na tajňáka, že? Jo, tak odepni vlečku, jedem do hajzlu. Honem. Dělej. Jeď, šlapni na to, prosím. Jo, jedu. Drž mi. Drž se, drž se. Kámo, a co když to? Ježišmarjo. Teď drž se, auto, jsem si narazil, vole, koleno. Jako strč. Tady bylo zakopaný nějaký železo v zemi, jedem do hajzlu. Kudy jsme sem projeli, já nevím. Já nevím, prostě jeď, zdrhej, ať to tady ti mimozemšťani si to můžou odmimozemšťanovat. Kámo, co když to pivo někdo ukradne? Tady máme akorát jediného čorkaře. To je pravda, no. Tomáše Prokopa. Už jsem ho dlouho neviděl, vůbec nevím, kde je. Neviděl ho? Neviděl. Ale mohl by se ukázat. Mohl by, no. Ještě mi dluží prachy. Teď se bojím. Jedem ke mně, ne? Dáme kafe a počkáme. Půjdem to pak zkontrolovat, jestli to tady bude, ne? Co ty na to? No to bychom mohli, samozřejmě. Ježišmarja. Pracoval jsi s tou myšlenkou, co když to tam fakt nebude? Jakože si to fakt odnesou? Hej. Já nevím, tak budeme muset fakt každý týden navařit 5 tón, no. Frendola plus. To mi budeš muset pomoct, protože já se teď převážně věnuju tomu Brutalaxu. Ať je naprosto brutální, rozumíš? Mm-hmm. A to není žádná sranda. Hele, podle mě to bude v pohodě. Zatím tam nějaká ta velká zásoba je, pořád je tam nějakých 20 beden. To znamená, že na 4 týdny máme furt klid ještě. Teď jsme jim dali 10, radši, takže 6 týdnů dobrý. Měsíc a půl. Rozumíš tomu, že nás ještě budou na Zlatých planích vydírat mimozemšťani, tak to jsem se nečekal, že se toho nikdy dožiju. To mě povídej, jako mě už vydíral kde kdo, ale mimozemšťani ještě fakt ne. No já ještě ne. To je prostě život, no. To je jak bomboniera, nikdy nevíš, co ochutnáš. Já jsem totiž tvůj kámoš. Já vím. Sousede, já jsem furt ještě vyklepaný, čověče. Vyklepaný, já jsem vyklepaný jako startka. A z čeho? Bez filtru. No z toho šoku. No já se fakt bojím, kámo. Co když to třeba někdo ukradne? A oni si to pak nebudou moc vzít a pak si to vylejou na tobě. Na tobě! No, tak tady zůstaneš sám. Co na to říct? Já nevím, co se bude dít. Já jsem z toho úplně v šoku. Hele, dáme každé 4 klobásky a půjdeme na to dřevo. Budeme zase dělat chvilku jakože nic a pak uvidíme, no. Já si dám asi radši 3, pro ně jsou nějaké moc dlouho, já nevím, jestli se to do mě vejde, abych pak byl schopný ještě něco pracovat. Ty klobásky jsou trošku podobný ty jejich vesmírný lodi, že jo? Ještě kdyby k tomu byly u toho ležely 2 řektvičky, tak by to vypadalo dost podobně. Myslíš ty motory, jo? No, myslíš, že se inspirovali klobásama, když stavili ty lodě vesmírný? Jak to mám vědět, já nejsem mimozemšťan, já jsem tady žiju v Československu, že? No podle toho, jak tě znám, tak bych řekl, že jsi mimozemšťan teda. Na Slovensku jezdím pouze k bratrancovi, no pardon. Hele, klobásky byly dobrý, jdem na to dřevo, hej? Hej, pojď. Jedem mým traktorem, já tam nakladač už jsem si připravil. Dobré, a počkám u vlečky. Nepotřebujem vlečku, to budem skládat jenom u cesty, pojď. A jo, vlastně, jsem zapomněl, já jsem z toho úplně rozhozený teďkom, promiň. Ty máš nějaký rozhozený čakry? Asi zřejmě. Ty jsi tady tu motorku asi zaparkoval. No jako frajer, šlapni na to, prosím tě, ať mi vlévou vlasy, víš, že jsem holohlavý. Sousede, máš pilku? Mám ji v ruce. Jo, koukám, hele, všechny je schodíme, nakrájíme na 6 metrů a poskládáme to k té cestě, jo? No co jiného zbývá? Hele, počúvaj, já bych potřeboval potom koupit něco na ty pařezy. Je na to nějaká mašina, Výbrody říkal nějaký vyklešťovač pařezů nebo něco takového. On si ze mě možná dělal prdel. No, pro jenom bacha, tak já tě taky nevyklešti nahodou, ale vím o něčem. Jo, tak viděl jsem to v katalogu na KSČM,
OK, tak to pak musíme koupit, musíme se toho zbavit, abych tady potřeboval to sázet řetvičky. Jo, to bychom mohli, no. Tak jdem na to? Jasně. Tak go. Máme to konečně hotový. Zabralo nám to snad hodinu a půl. Podívejte se, ta hromada, to je úplně neskutečný. Mimochodem, soused si šel koupit ten vyklešťovač pařezů, nebo jak se to jmenuje, a vyřezal tady všechny ty pařezy. Soused, jak se jmenuje tady ta blbost, jak si koupil? Klešťo pařezový aktivátor. Aha. A tím si vyřezal všechny ty pařezy, jo? Šlo to? Tak vidíš, ne? Hele, tady piliny. A až to budu orat, tak ty piliny tady nebudou vadit? No to však, to máš hnojivo, to se zaorá, to se zhnije a krásná práce, máš hnojivo. Já právě nevím, jestli se jako pod řetvičky dává to piliny. Štěpky se normálně používají na hnojení. Štětky do záchodu? No, může být. Dobře. A i do záchodu, a i pod řetvičky. Fascin. A pod jazyk taky. Máš rád řetvičky s octem? To si pak můžeme furt jíst? Víš, kolik jich tady bude? Mám rád řetkvičky s máslem. Tvoje chuťové pochody mě trošku udivujou, ale dobře. Tak jsem starší člověk, nemám zuby. Už. Aha. Nebo je mám doma jak... teda. A tu řetkvičku, co máš pět hodin, nebo co? Já to mám jako nanuk. Jo, tak to chápu, to dává smysl. Dobré. Ježišmarja, to jsme si mákli, viděl jsem úplně hotovej, ty taky. Fakt? Já bych šel ještě na další 10 metraků dřeva. Hele, měli bychom tam jít zkontrolovat tu vlečku, jestli tam bude to pivo. Hej, to je dobrý nápad, to bychom mohli. Skoukneme to, radši jo, viď. No radši jo, ať mi večer nepřijdou tím svým lodí tam to... Probodnout tě. Probodnout, ano, to bude přesně název, který jsem hledal, děkuju. Hele, tak klidně jeď na svoji farmu, já tě tam pak vyzvednu mým traktorem, hej. No však jasně. Dobré, pojď. Zatím pá. Ježíš, jsem tu. Kde je ten soused? Tak co, dobrý? No já jsem nervózní jako svině, a ty? No mě povíde, já se úplně bojím tam jet, co když tam na nás budou čekat? No tak to je lepší případ, aspoň tam nebudu sám. Aha, takže to odseruji já, jo? No tak jsme v tom spolu, ne snad? Já vím, no. Tak pojď jedem. Ježíš Maria.
Hele, mě tak napadlo, myslíš, že nám tam nechali aspoň tu vlečku, co když o ní přijdem, ona byla docela drahá, jak k ní mám citový vztah? Jak to mám vědět, já jsem s ufonama jako nikdy nejednal, chápeš to, až do včerejška. No tak jako teďko už si na to zvykej, už s nima začínáme jako docela biznis rozjíždět. Teď nevím, jestli nebyl lepší ten Gacek, člověče, ta mafie. No to teda byl, ten neměl aspoň vesmírnou loď ve tvaru okurky. Ufonská mafie, to jsem ještě nežral. Viděl jsem koně a blud, hada, srad, ale kamaráde, to jsem ještě nezažil toto. Co mě povídej. Hele, vlečka je tady. Ty vole, ona je převracená. Ježišmarja, co teď? A bez piva, co budeme dělat? No tak na druhou stranu, aspoň si to pivo vzali a tak asi jako dobrý, ne? Ty krávo. Hele, tu vlečku by nikdo neotočil, tam má snad 4 tuny, to znamená, že to fakt museli být ty mimozemšťani. No to asi jo. Myslím, že to je přes ty draty, že to tady vcucli nějakým... Ty vole. Asi to vycucli, no. Počkej, já ji zkusím otočit traktorem, jo? Počkej. No máš nakladač, tak mohl bys. Ježišmarja, lidi, tak oni nás tady ještě budou fakt vydírat mimozemšťaní, kam jsme to dopracovali. Já se snad odstěhuju odsaď. Zlatá chebská farma moje. Bejvala. Ježiši Kriste. Sousedé! No, ty to si neumíš, nebo co? Tak zkus to ty, mně to vůbec nejde. Ty vole. Zkus to, ty to zvládneš. Opatrně, neodřimí, je úplně nová. Seru ti na to, máme, chápeš to, ufoni, to je úplně jiná liga. No jasně, ale tak... No. Jo, ty mi ještě rozbiješ traktor, já to prej neumím, jo? Tak promiň, já jsem ti podřel lak. Ty vole, počkej, já to udělám. Ježíš, počkej, já to vemu z druhé strany. Vem to i ze zadu. Ze zadu? Jo, říkali, že tak to mají rádi. Tady je nějaká díra. Na díru se vyser, obrať vlečku. Jo. Tak je to Zetor, ten to musí zvládnout. Jo, je to Zetor. Počkej, já si otevřu kleště. Chtěl říct hubu, nevím proč. On si vzpomněl na to pivo totiž. Počkej. Ježíš. Nenecháme jí tady, já si koupím novou. No a čím tady budu asi vozit to pivo? Já nevím, hele. Pojď zaber, pojď. Hezky. Je tam, řekla tiše, dobře ty. A batiše, dobrý, ne? Počkej, připojíme to, připoj mi to. Počkej, já si musím otevřít, já tě vůbec neslyším. Budeme muset to připojit, pojď. Jo. Připoj to. A jedem do hajzlu. Naskoč. Jeden pryč, honem. Jeď. Kamo, co teďko? Teď uvědomuješ si, co to znamená, že teďko budeš muset to sem vozit každý týden? Já vůbec nevím, jestli budeš muset pomoct, já zvládám jenom 4 bedny. Počkej, a teďko sám. Máme teda předplaceno na 2 týdny, jo, když jsme vzali těch beden 10. Jak to mám vědět, já jsem se chápeš to, že to jsou ufoni? Ufo, halo, pane. Tak já jsem to nikdy, není, vole. Já jsem nikdy o ufo neslyšel, dokud jsem nepotkal tebe. No. Tak to jsme na tom dva, buď v klidu. Pane bože. Já jsem taky nevěděl, že když potkám sám sebe, že budu znát UFO. Ježišmarja, kamaráde, oni nás tady ještě... Hele, a co kdybychom zkusili říct Gackovi, třeba něco by nám pomohl, ne, s nima? Jako, že by s nima vyjednal lepší podmínky, nebo jak si to představuješ? Já jako, nevím, tak třeba nám... UFO. Třeba s tím má nějaký zkušenosti, je to mafiánský boss, třeba nám pomůže. No to jo, ale ten mafiánský boss tady v Československu, ne, vole, ve vesmíru, chápeš to? No chápu, no. Ježíš, a neřeknem to tady policajtům, co se nám stalo? Hej, radši ne, ještě by nás zavřeli do blaznice. Ježíš, no hlavně tebe. Co mě? Já s tím mám nic společného. Tebe navštívili. To mě navštívili i policajti, i ufoni, ačkoliv je to zvláštní, je to tak. To jako přijeli spolu? Jak to mám vědět, já se to... Ne, to bylo časově na sobě časově nezávislé, takže spolu nepřijeli, to jsem v klidu. Ano. Ale bylo by to zajímavé, jako takový policajt převlečený, UFO převlečený za policajta, nebo obraceně. Jako UFO převlečený za policajta? No, nebo policajt za UFO, člověče. Myslíš, že umí měnit podobu? No já nevím, mě se zjevili, poprvé mě unesli a podruhé, pozor. Poprvé se mi zjevili, unesli a podruhé se mi zjevili ve spánku, tak jak to mám vědět. Pane bože. Ale vidíš to, že to pivo je pryč, tak... Co to znamená? Mohl nikdo ukrást. Ale kruhy v obilí tam byly, no. Nebo teda v řepce, nebo co to tam roste.
No ty dva kruhy, polokruhy tam byly naznačené. A okurka. A okurka. Možná to je znamení, že máme pěstovat okurky a řetvičky. No, nebo ten tvůj salát. Ta... Ty máš skleník. Mám skleník, no. Tyho, co když ještě budou chtít můj salát? No to já nevím. Pane bože. Kamarádi, já vám děkuju, že jste dnešní díl dokoukali až sem. Neskutečně jsme se u toho nasmáli. Určitě udělám nějaký sestřih pro členy, takže kdo má člena, určitě se potom koukněte, protože bude to určitě stát za to. Ježiši Krist, tak to má naložený, co? Co tady děláš? Cípni toho, to strašně řve, cípni toho, to smrdí, fuj! Už, dobré. No. Co to máš? Na co jsi to naložil? No to už mám další zásobu pro ty ufony. Jo? Jako na další týden? No ano, na další týden, tak radši to bude u sebe, to nemám tak daleko, a kdyby náhodou mě zase navštívili. No a co ten Radek, to oni nechlastají? No ten je pro mě. Ježišmarja, ty to vychlastáš bez tak určitě všechno, přiznej se. No tak vychlastám, no, a? Pane bože, ty jsi strašný čuně. Ty jsi strašný život. Čuně. Já nejsem čuně, tak mám žízeň, ne? Já vím. Aj. Hlad je předlečený na žízeň. A žízeň je předlečený hlad a proto piju Radka, protože Radek má, je prostě... Má krásný zadek. No to taky, ale je dobrý prostě. Je třeba doplňovat tělní tekutiny. Dobře, tak už val domů. Já si jdu odpočinu, jdu spát. Dobře, tak pá. Tak zatím pá. Nakopni tu herku. Ježiš, teď to nenastartuj ani. Počkej už, mačkám sytíč, mám přechlastané. Dobrý, zavři si ty dveře, ne? Vypadneš ze dveří. Neboj se. Tak mějte se, pá. Pá. Pane bože, to je volkač. Pá. We rise like tall buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. The best we ever.